Pirátům jsem na začátku fandil. Jako správná tupá ovce ze stáda jsem chtěl věřit, že do politiky snad může jednou vstoupit skupina lidí a konečně všem ukáže, že lze dělat politiku opravdu čestně bez osobních ambicí a jinak. Myslím si, že lidi by neměli jen tak věřit politikům, protože to je výborná cesta k tomu se nechat napálit. Důvěřuj, ale prověřuj. To si nemůžu použít tenhle ten citát. Oni o nás budou zase říkat, že jsme stalinisti. Čau lidi, já se jmenuji Jakub Michálek, jsem předseda poslaneckého klubu a dneska tady mám pár hejtičků. První hejtiček. Pane poslanče a absolvente dvou vysokých škol, přišel mi mail, který vám příloze přeposílám a byl bych potěšen, kdybych se přímo od pramene dozvěděl, jak to s tím TGM vlastně bylo. Je mi téměř 80 let a doposud jsem si vždy myslel, že TGM zemřel 14.9.37 v Lánech. Ale asi jsem se mýlil, protože podle vás to nemůže být pravda. A nebo nám lhali a internet lidstvo znalo již před mnoha léty. Vím, že přesně stejný výrok jste pronesl i na plénu poslanecké sněmovny. Takže Miroslav Kavánek, řetězový mail o výroku k TGM. Tak to bylo tak. Byl jsem v televizi, online vysílání a udělal jsem tam vtip, a oni ho lidi moc nepochopili. Ten vtip byl, že už Tomáš Garrigue Masaryk říkal, že nemáte věřit všemu, co si přečtete na internetu. Mně to přišlo tak jasný, já už nevím, jak jsem to měl udělat víc, to jsem tam měl mluvit o praotci Čechovi, ale stejně se našlo spousta lidí, kteří mi psali o tom, že jsem si nepřečetl, kdy žil Tomáš Garrigue Masaryk, kdy umřel, kdy byl vynalezený internet a tak dále. Já k tomu chci říct jenom jednu věc. Na internetu, v politice a všude je strašné množství různých šmejdů, kteří se snaží zneužít seniory další zranitelné skupiny tím, že jim podsouvají různé dezinformace, blbosti, takzvané alternativní fakta a je důležité, aby si lidi ty informace ověřovali. Dobrý den, až budete chtít být ministrem, tak napište dříve, abych se stačil z Česka odstěhovat. Pěkný den, PS. Jen doufám, že to nikdy nebude. Dostávám některé podpůrné zprávy, některé neúplně tak podpůrné zprávy. Každopádně příští volby nás čekají v roce 2021. Takže dobře se na mě připravme a věřím, že to dobře dopadne. Dnes jsem sledoval partii na Primě a tím, že jsem byl zvědavý, kdo přišel diskutovat. A ejhle, udavačský dobytek Michálek, my mu říkáme tendlens, protože to je výrazivo zcela běžné. Tak jestli tenhle tendlens udavač by měl být v budoucnu ministrem spravedlnosti, tak se mají soudci a vůbec právníci na co těšit. Takového bl a zem ještě nenosila, udavači jsou omylem přírody. Tak já musím říct, že mě se úplně nelíbí tenhle ten slovník, protože jeden můj praděda byl zastřelený nacistama a druhý praděda šel do uranového dolu za komunistů, takže nemyslím si, že bychom byli nějaký udavači. A to, že hlídáme veřejné peníze všech daňových poplatníků tady v České republice i v Evropské unii, tak si myslím, že to je něco, co by se spíš mělo ocenit. Dej blbovi funkci a vymyslí lejstro. Airbnb vám vadí, Uber vám vadí, ale klasičtí zlodějští taxikáři a hotely jsou podle vás v pohodě. Proč je vůbec důležitá regulace digitálních platform, jako je třeba Uber nebo Airbnb? No tak pokud chceme, aby se tady v České republice dobře podnikalo, tak musí být zákony, které platí stejně pro všechny. A ty dosavadní zákony byly zastaralé a my jsme i před volbama řekli, že ty zákony aktualizujeme. Proto jsme taky první přišli s regulací těchto služeb, tak aby měl zákazník zajištěnou kvalitu. No a podařilo se nám prosadit několik návrhů, které zlepšují i postavení například sousedů. Když se vám nedej bože stane, že váš soused si ze svého bytu udělá hotel a každý den jsou tam noví turisti. Takže takovýmto lidem jsme pomohli. Teď se o tom dozví společenství vlastníků jednotek. Zvýšily se ceny, které se musí platit jako poplatek místní samosprávě a navrhovali jsme i přísnější regulaci. Takže tady si myslím, že máme splněno. Pokud jde o ty zlodějské taxikáře, tak musím říct, že spousta taxikářů jsou poctiví a nemá smysl tady paušalizovat.
A samozřejmě jsou i někteří, kteří poctiví nejsou jako v každé profesi, a tam jsem navrhoval, aby se zvýšily kauce. To znamená peníze, když je chytnou na místě, tak aby nemohli jen tak s tím autem odjet a dál pokračovat. Tak v tomto případě ten návrh bohužel neprošel, protože ANO bylo proti. Kdy uděláte něco s justiční mafií? Nebo je toto téma pro vás tabu? Píše z Facebooku Jussi Gulias. Já jsem moc rád za tenhle dotaz, protože problematice spravedlnosti se věnuju dlouhou dobu. Je to věc, kterou mám na starosti v našem poslaneckém klubu. A samozřejmě my jsme k tomu měli několik zasedání, když třeba bylo ovlivňování ze strany prezidenta Zemana, konkrétních soudců, tak jsme se jako poslanecká sněmovna zastali těchto z těch lidí, aby tam ten tlak na ně nebyl. Myslíme si, že základem dobrého fungování justice je za prvý nominovat tam lidi, kteří jsou poctiví, bezúhonní a umějí kvalitně soudit. To je první věc. A tam máme zákon, který se projednává teď v poslanecké sněmovně. A druhá věc je nastavit systém kvality. Protože v zemích jako je Nizozemsko, kde asi 80% lidí je spokojeno s fungováním justice, tak tam mají ten systém promyšlený a tam bychom se měli inspirovat. Vážený pane poslanče, vaše opětovné poštěkávání na vládu kvůli epidemii je již trapný folklor. Začnete hejkat, troubit, kvákat, zkrátka něco nového. Uvědomte si, jakou máme kliku, že jste z ODS nevládli. To bychom měli hromadných hrobů, nebo vám přikazili podnikatelský záměr na výrobu rakví? Jste směšní a odporní. Bůh nás před vámi opatruj. S pozdravem, inženýr Jindřich Frajer. E-mail ke koronakrizi. Děkuju za zprávu. Já jsem chtěl říct, že to byl právě můj kolega Zdeněk Hřib, primátor hlavního města Prahy, který jako první nařídil povinné nošení roušek v pražské MHD. My jsme byli ostatně ti, kteří na začátku podpořili to, aby se uzavřely podniky a další místa, kde lidé můžou přicházet do kontaktu, a tudíž, aby se zúžil dopad té koronakrize. Takže myslím si, že tady asi kritizovat nás, že kvákáme, hejkáme, troubíme a tak dále, není na místě. Máme k tomu plán, jako jediný jsme předložili plán Budoucnost řešíme teď. A tam máme přesně popsáno, co by se mělo dělat, tak aby Česká republika se vyhnula hrozící druhé vlně pandemie na území Česka. Takže děkuju vám za všechny zprávy, které jste mi napsali. Já jsem moc rád, že jsem měl příležitost se seznámit i s těma negativníma, protože obvykle, když mi lidi píšou nenávistní e-maily, tak já to vůbec nečtu, čte to moje asistentka a ona to filtruje. Takže díky, Kristýno.